Kdo dělá dětem svačiny? To záleží. Klamár. Sárke robím ja, ale Verča to niekedy doťukne. Kto je väčší fanúšik komety? No, tak o tom nebude žádná diskuze, že jo? Takže pojďme na další otázku. Kto chodí s Billym častejšie na prechádzku? No tak vzhledem k tomu, že Billy je v Brně a Dana je v Bruselu, tak jsem to já. Tak a teď je ta klíčová otázka, to jsem zvědavá. Kdo má doma poslední slovo? Veronika. Absolútne. Tu je Veronika a Danuše a naše duo z Bruselu. Dámy a páni, pozdravujeme vás. Je to veľmi špeciálna vianočná epizóda podcastu Duo z Bruselu, pretože nie sme tu samé v zložení Danuše a ja, ale máme hostí. Já nemůžu pořád uvěřit, že se to stalo. Kolikrát jsme už si říkali, že se to stane a nestalo se to. Myslím, že to ani nebudeme zveřejňovat. Dneska máme vánoční speciál, na který se obě dvě strašně těšíme, protože nemožné se podařilo. No teda, ak neviete, kto toto je, tak tam je pán manžel Danuši, Robert, a tu je pán manžel Veroniky, Matej, alebo teda Saifa. Dobrý deň, ahojte. Ahoj. Ahoj, ďakujeme za pozvanie, je to senzačné. Dobre, no tak sa tešíme, no. Bude to špecifické, ale veď prežijeme. Dáme si na úvod, aby ste sa trošku rozohriali, dáme si takú rýchlu anketku. 3 rýchle otázky a 3 rýchle odpovede. Robert, zvládneme? Kdo začíná? Ja začnem, ja sa budem pýtať Jo, teba. to jsem pochopil, ale... Rozumieš po slovensky? Nie, dobře. Áno, dobře. dobre. Ja môžem aj po česky, ale zakazujú mi to. Jdem na to. Dobre, tak ideme. Prvá otázka. Kto lepšie varí? Ty alebo Danuše? No Dana, protože já nevařím. Výborne. Kto je väčší fanúšik komety? No tak o tom nebude žádná diskuze, že jo? Takže pojďme na další otázku. Ty vieš, čo je kometa? Jasné, kometa Brno. Dobre. Kto chodí s Billym častejšie na prechádzku? No tak vzhledem k tomu, že Billy je v Brně a Dana je v Bruselu, tak jsem to já. Dobre odpovedal, Danuša. Tak teď se Bravo. ukážeš ty, kdo dělá dětem svačiny. To záleží. Klamár. Sárke robím ja, ale Verča to niekedy doťukne. Úplne nezmyselne a zbytočne. Napríklad, neviem, ako to Chápu, máte takže vy. dáváš chleba se slaninou z cibulí a Veronika k tomu dává ovoce. Nie, dávam ja ovocie, ale ja dávam napríklad celé hrozná a moja žena príde a jedno hrozno... Rozpúli to. Rozpoli. A ja hovorím, že... Dnes sme sa kvôli tomu ráno pohádali. Naučme tie deti chytať ryby. Nedávajme im ryby. Chápete? To znamená, že na čo zbytočne ešte rozkrajujeme zbytočné. To mne Počkej, prípada... kontrolní Možná otázka. ty pecky, Kupujete nevím. hrozno s peckami nebo bez pecek? Bez pecek. Bez No, pecek, a to je bez právě, pecek. a na co to dětem kupujete, když pak přijdou do přírody a nesní to hrozno, protože hrozno má pecky? No, ja sa bojím, že ho nesní preto, lebo nie je rozpolené. A to by bol problém. Vieš, to znamená, že toto bola ranná diskusia. Dobre. Takže je to také 50-50. Jo, já to úplně chápu, protože můj muž mě taky někdy usměrňuje, že našemu synovi už je 13, že jisté věci nemusím dělat, takže to To je chápu. pravda. Á, jo. To je pravda. Bratislava nebo Brusel? Tak teraz Brusel, ale Bratislava je rodisko, ale Brusel je super. Ja to tu mám strašne rád, mne sa to páči. Tak a teď je ta klíčová otázka, to jsem zvědavá. Kdo má doma poslední slovo? Veronika. Absolútne. Jasné, Wow. jasné. A u vás? No, Dana je kozoroch, já jsem bík, takže Dana ho řekne a já si ho myslím. To poslední slovo. OK. Ale tak to je aspoň vyrovnané, vieš, že máte to dobre. No Jasne. dobre, tak akože je to taká, že veľmi klišé otázka, ale aké je to, Robert, byť manželom europoslankyne? Hele, jako upřímně řečeno, já jsem o tom nějak nepřemýšlel, tak prostě se to nastalo, nebo se to stalo, já jsem Danu podporoval ale jako já myslím, že jsme si zvykli, myslím si, že je to jednodušší, než jsem si myslel, že ty 4 dny utečou docela rychle. A jako konec konců, my jsme spolu skoro příští rok 30 let a já jsem Daně říkal, že možná je vlastně zdravý, když jako jsme půl týdne od sebe, takže... To je prosím pěkně můj muž, jako no. My jsme jako spokojený a já jako během toho týdne, víš, já si to jako dělám podle sebe. Jako, a tu domácnost. A potom přijde Dana a začne tam jako ty věci dělat podle sebe a já už začínám být trošičku takový ten nevrlej, nerudnej, nerudá, tak... Nerudá? Tak nám chvilku trvá, než se srovnáme, ale tak... Ale já už jsem pochopila, že jsou důležitější věci, než jestli se talíře do myčky skládají zleva nebo zprava. Tak protože to dělám Takže- správně já, že jo. A máte to tiež tak, že keď príde Danuše domov, napríklad z No. Bruselu alebo zo Štrasburgu, tak prvé, čo urobí, je, že začne upratovať?
Ne, protože je uklizený, jo? Aha. Proč by upratoval? Aha. Hele, Matej? zvládlo z kontrolní otázku. Zvládlo z No, kontrolní otázka je, že čo považujeme za upratané, lebo niečo muž považuje za upratané, To je pravda. že je to upratané a žena tam stále dokáže ešte nájsť niečo, čo v zásade nie je upratané, ale obidvaja sme takí, že my máme radi poriadok, hej? Že ja mám rád tiež poriadok, ja tiež viem a túžim vždy nájsť veci tam, kde ich som odložil, alebo že kde by mali byť. Tak v tomto si myslím, že sme sa našli, ale je pravda, že Verča to vie dať na taký ako ešte vyšší level, aby si dokázala Ja len zložím kufor v predsieni a už drhne podlahu. a už... Tomu nevěřím, že přijedeš večer, unavená z celého Áno. týdne ve Štrasburku, Áno. necháš kufr Áno, ja keď předsíni zo a- Štrasburgu prídem, tak prvé, čo robím, je upratujem. Lebo Co tam tam nikdy dělá nie v je tom taký byte? poriadok, ako by mohol byť. No, Vieš čo, ja tomu hovorím predohra. ako Matej, ty zvládaš teda europoslanectvo, manželstvo a napríklad zdieľaný kalendár, to je taká naša epopeja, ktorú neúplne zvládame. Vy máte asi zdieľaný Ne, kalendár. tam jsme nikdy se nedopracovali. On teda, Wow. Robert, chce ten náš parlamentní kalendář. Dokonce teď asistentka říkala, už je na rok 2027. Nemám ho poslat tvému muži, aby věděl, co bude v roce 2027. Já se Či říkám, budete ne, ešte spolu? nám stačí rok 2026. Jo? Takže ne, nikdy jsme neměli sdílený kalendář. No, my máme zdieľaný kalendár a to som robil nedávno rozhovor s takou hereckou dvojicou manželskou, ktorí majú, počujete, zdieľaný kalendár analogový. To znamená normálne, že si píšu a potom si večer sadnú s dvomi píšucimi kalendármi a porovnávajú si kalendár, čo považujem za ako keď vidím Verčin kalendár, za úplný nezmysel. Ale my máme programátorský problém s tým. Nám to doteraz žiaden ITčkar nevedel naozaj spárovať. A problém zdieľaného kalendára je, keď jeden z manželskej dvojice nie je dostatočne zahrnutý do toho kalendáru. Ja som napríklad prototyp človeka, ktorý si nepíše často do kalendára a isté veci, ktoré potom vzniknú, sú také ad hoc zrazu a som to zabudol zapísať do kalendára. Takže to je vlastne náš Čiže boj. technický problém je, že on zabudne zapísať do toho zdieľaného kalendára a potom sme sa dvakrát skoro rozviedli za uplynulý mesiac. kvôli To tomu. mě docela zajímá. To znamená, ty, když tam dáš nějakou událost, taky Veronika může změnit? Jako a poznáš to, že změnila? Aj A vieš. potom hádáte, kdo to tam dal Ale první. podívej, to Počúvaj, je problém je, otázka. že ja tam niečo vpíšem a ona mi hovorí, že ona to nevidí. Je to nádlhšie. No mně spíš přijde problém, že tam nejde cokoliv zapsat do toho kalendáře, protože já když ten náš kalendář otevřu, tak je vybukovaný od rána do večera, takže tam vklinit mezi to nějakou schůzku nebo třeba čas chci si promluvit s Veronikou je těžký, podle mě teda. Ja mám pocit, že aj ten kalendár, hlavne ako, teda ja tomu rozumiem správne, že asi aj tebe to vypisujú alebo vpisujú asistenti, asistentky. Ale a aj nie my. vlastne, ale aj vy, ale nie všetko, čo je v tom kalendári, musíte fyzicky absolvovať. Hej? To znamená, že to je ďalšia premenná, ktorá do toho kalendára, na čo tam máš vpísané niečo, čo fyzicky nemusíš absolvovať. Dobre? Dobre, No, epos o myslím, že- kalendári necháme. Já myslím, že bychom jim to asi trošku poladili, že jako... No, já myslím, že doporučuji nemít sdílený kalendář. My Já keď žijeme se budem- 2 kalendáři. Ja keď budem europoslanec, tak to... To ešte Brusel uvidí. A za jakou stranu budeš To europoslanec? sa ešte rozhodneme. No dobre, tak ako by si teda popísali možno, že nejaké očakávania, aká je realita, v akej fáze života sa teraz nachádzate? Ja som tak, skopila som veľa otázok, ale prerušuj ma. Já jsem se tu otázku chtěla zeptat, ale ona je pro mě dost triky, protože naposledy, když jsem mluvila o Robertovém Koničkovi a Velké vášni, tak jsem pak doma byla strašně spucovaná, takže já ho nechám, aby to řekl sám. Počkej, to myslíš té cyklistice? Ano, myslím o té cyklistice. Ty si cyklistický fanúšik? Ne, No, já se fanoušek. snažím jezdit tady. Jezdíš No, tam? já se taky, no. No sú, aký máš bicykel? No silniční, jako silniční. Silniční, ale ja, že daj mi značku. Jo, povedz mi, Kanion čo. jezdím, no. A ty? No Grand Mám Canyon. S-Works. Ja mám S-Works, S-Works, no. ale ešte nemám, ja mám ešte Venge. Teraz Dobre. jazdím tarmaky, Jo, ale ja mám ešte Venge, takže... Necháme Tak si jim vlastní skočte na kafe, podcast. jako, a my se tady ale budeme- super. Jo, jo, Super, jo. no cyklistika je podľa mňa báječná. Ja som to tiež objavil ako keby na staršie kolena, ale je to super. A je to právě dobrý, že jak jsi ptala jako na tu životní fázi, že jo, tak jsem zjistil, že ta cyklistika se dá dělat hrozně dlouho, jo, No. že jsem takhle jezdil ve Francii, tak vždycky jsem měl jako dobrý pocit, že někoho dojíždím, jsem říkal jako poprvé po dlouhé době nepředjíždí někdo mě a dojíždím. A jsem dojel a to byl třeba 75letý pán, který se tam takhle zdržel, jako a zezadu vypadal dobře, tak jsem si říkal, ale dokud člověk udrží rovnováhu, tak to může dělat. Tak to je Ale dobrý. potom, keď ťa niekde nahrádzi, predbieha niekto,
niekto za sebou ešte ťahá 2 deti na vozíku, Jo. tak to je problém. Hej, Jo, to je se ešte- mimo muži nemůže stát. A Veroniko, ty taky jezdíš na kole? Ja nejezdím na kolene. Práve, že vôbec, ako Já sa taky dá... ne, já taky ne. Ne. Danuše, Veronika, ako sa dá žiť v Bruseli a nejazdiť na bicykli? To mi vysvetlí. No takže si chceš zachovať holý život napríklad a tým pádom nejazdíš na bicykli. Ale prosím. Ja som v Bruseli, dámy a páni, priatelia, bola na bicykli 2-krát. Raz som to zvládla a druhýkrát do mňa nacúvalo auto. Chápete to? Normálne nacúvalo do mňa auto. A vtedy som si povedala, že končím ja s bicyklom a nebudem chodiť na bicykli. Ja som s 2 deťmi za sebou prešiel pána Smetiara. No a tiež o tom nenahrávam podcasty. No tak ako to sa deje. Ale moje deti teď ho o tom nahrávaš práve. Teď ho práve nahrávaš. Moje deti to doteraz spomínajú, ako ste Vieš, že prešli pána to Smetiara. sa deje, Ne, ale... Veroniko, já jsem taky jezdila na kole, ale pak mi můj muž koupil takový ty SPDčka na to zacvakávání do těch šlapátek. A pokaždý, když jsem na tom kole jela, tak přišel ten moment, že jsem tu nohu nevycvakla. Pokaždý jsem spadla a pak sa jsem, deje. pak jsem zjistila, že jako to není pro mě tohle. Ako- Ale počúvaj, napríklad je tu v Bruseli aj taký, že spinning, to je Áno. vlastne, že ideš na tom kole, ale stojíš, že sa zacvakneš a stojíš a to milujem. A to on by na to so mnou nikdy nešiel, lebo to precvičujú takí mladí muži, ktorí tak bol som kričia. miliardu krát na spinningu, ale to je ako... Miliardu, podľa mňa 2 miliardy krát si bol. 10 krát som bol na spinningu. Vysvetli mi dôvod, prečo mám sadnúť na bicykel a nemať možnosť sa pohnúť z bodu A do bodu B. lebo to je mi vysvetli. diskotéka, To se tady počúvajte. zeptej Roberta, protože Počúvajte. on má trenažér ve Ja som si sklepě. koupil, Bez klepie. ten, no. Áno, ale máš trenažer, Cyklistický kolo. ale kvôli zime. Som ti kúpila raz jasne, na Vianoce, Kvôli ani si zime. to Ale nevytiahol. kvôli zime. Za normálnych okolností cyklisti jazdia normálne. No, Ale on třeba jezdí a jsou tam palmy, on si to promítá jakoby na... Áno, na no, tak to už je A v tom ďalšia. Na mojom Blažku, aj to je spinningu No. je aj také, že tam máte perfektnú hudbu, Áno. stlmia Počkej, svetla ale a je to hlavně tam proste máš toho disco... trenéra, to řekni. Ty, no. akože, A mě tam máš toho trenéra. no. nechcem sa o tom ďalej baviť. Tak koľko z 10 bodov by ste nám dali za to, ako zvládame alebo nezvládame Podľa mňa, europoslancovanie? že keby si mi odišla so spinningovým trénerom, tak to si naozaj polepšíš. Ako hodnotíme? Moja forma, kondička. To je alfa omega. Ako hodnotím 10 z 10? Teraz by bolo blbé, keby si povedal niečo iné. Tak 10 desetin, no. Chtěl jsem být přísnější, ale říkám 10 desetin. No. Prísnejší na No tvoju ne, no tak ženu? jako chtěl jsem, abyste měli jako ještě prostor růst, že jo. Jako, No, když, nás chtěl když se motivovat, uspokojíte jako aby teďka, jsme že se jo, prostě, zlepšovali. když vám každý říká, že jste nejlepší z nejlepších, tak To sa vám deje často. No. Ale ja za seba musím povedať, že ja som očakával oveľa horšie. Ako keby, že bol som Jako pripravený v čem na... horšie? Vieš, v čom, Danuše, že máme... Vieš, vy máte skoro, no, nehovorím, že dospelé dieťa, ale to je proste 13-ročný človek je niekde... A úplne 19. inde. A 19. No, No. tak vieš, a my máme 3 a 6. To znamená, že to je úplne iný ballgame, úplne iný level toho, že koľko ten rodič musí tam byť. To znamená, že ja som sa naozaj obával toho, že ja som vlastne nezanechal svoju robotu vôbec. Ja som sa len presťahoval a kvôli robote musím cestovať. Takže to bol pre mňa taký jemný stres, ale vďaka tomu, že moja žena, a to teraz naozaj preto som dal 10 z 10, že drží tomu opratý veľmi intenzívne a ja som v tomto trošku väčší lajdák, tak preto to funguje a ja som normálne regulárne, ja keby som bol na detektor lži teraz sedel, tak nebudem pípať, keď poviem, že som hrozne rád, že sme tu. To jsem se právě chtěla zeptat, jako jaký to je žít v Bruselu. My to neznáme, tak jaký to je přestěhovat se? My sme to spravili podľa mňa predovšetkým kvôli deťom. Lebo keby sme mali staršie deti, tak nedáva to úplný zmysel vykoreňovať ich niekde. Ale teraz vidíme, ako nám pred očami rastú deti v multilingválnej spoločnosti, v dobrých školách. Proste ja mám z toho obrovskú radosť, že to je to, na čo budeme na staré kolena spolu, ak neodídeš s tým spinningovým koučom. Tak, A hlavne ty máš o 10 rokov viac, tak a ja na mám o tvoje 10 staré rokov viac. kolena. Áno. A dobré, že neodjede na tom spinningovém kole. že jo, tak to- Kdyby chtěla odjet, tak to... No, super, to bola punchline. Perfektne. Že budem na to spomínať na staré kolena, keď budeme z tých európskych peňazí sedieť na také nejaké haciende. Tak Počkej, Toto hele. vystrihneme. Pozor, tak. pozor, tebe platí nějaká slovenská dezinfoscéna, nebo... Mě to začíná zajímat, povídej. Robert nevie všetko. dávam zjavne. inštrukcie ako na to, ale že budeme niekde v pokoji, v jednoizbovom byte sedieť na staré kolena a Aj so spinningovým trénerom. presne a budeme spomínať na to, že vlastne
čo sme vložili do života tým deťom. To je pre mňa ten základ. A keďže ja mám robotu, akú mám a že môžem to robiť aj Ale povedz takto možno, že hore-dole. publiku, ak nás počúva niekto napríklad v Česku, oni nevedia, že ty si český Leoš Mareš. Nie. Slovenský. Nie, Leoš Mareš je český Saifa. Jo. Čiže Matej je slovenský Leoš Mareš. No, nie, ale že mám tu možnosť to robiť, takto proste chodiť. To mě zajímá, jak to jako logisticky děláš, jako jak často... Vieš čo, ono je to tak, že veľa vecí si viem do rádia nahrať odtiaľto. A keď som náhodou na Slovensku, ako sme napríklad boli, že na 2 dní, tak je dokážem prednahrať nejaké veci a tým pádom sa to tak nejak... Ale nesmí to být zprávy, že jo, protože to je pak... Áno, ale to ja nerobím. Hej, to je Chvála niečo iné. Bohu, No, že chvála ich Pánu Bohu, no. Tak sme dopadli. No a čo sa vám také bizarné? Stalo sa vám v tejto novej životnej etape, už takej relatívne novej, niečo také? Ako bizarné, ako čudné, hej? Že, No, tak ale bizarné ako zaujímavé. čudné. hej? Zaujímavé, čudné, smiešné, smutné, kontroverzné. Kontroverzné. Mein Gott. Ťažké, čo? Ťažké. Tebe sa stalo niečo bizarné? Ako bizarné? Ja mám pocit, že sa mi každý deň deje niečo také bizarné, ale to súvisí s tým, aké situácie si priťahujem. Ale vyslovene je to veľmi komplikovaná otázka. Niečo také bizarné. No, já ti možná pomůžu. Já si myslím, že jako je přirozenou vlastností člověka prostě ty špatné věci jako vytěsňovat, takže já vlastně si vůbec nedokážu na ně vzpomenout. Jo. Já Kdyby jsem to myslela, bylo že jako- řeknete, že to nejbizarnější je být tady v tom podcastu. Jo, to je hodně vysoko, no. A je ti to bizarné byť v tom Ne, podcaste? bizarní ne, no, ale tak... Lebo to je super. Ne, jako co se mě na tom jako líbí, tak kromě toho, co děláte, a jako tady bych úplně všechno podepsal, co říká, i když u nás je to jiný, jako u nás zase, jako, že tím, že jsme zůstali v Brně, tak já se snažím vlastně ty 4 dny využít jako mít jako ten monopol na toho, hlavně toho mladšího, takže být jako co nejvíc spolu a možná, kdybychom byli doma oba dva, jako, tak by to bylo nějak jako tříštěný a takže vlastně jako spokojenost a spíš jako, tak já nevím, asi díky jako ta vaše role přináší spoustu zajímavých jako příležitostí. Jedna z nich je tady sedět s váma, jako dozvědět se, co děláte a to je bezvadný. A kto z vás je prísnejší na deti? Alebo teda asi už teraz na toho mladšieho viac? To je dobrá Já si otázka. myslím, že Dana trošku. Asi jo. Já možná tím, že jsem s ním jako víc, tak jsem takovej chápavější. A myslím si, že to je i jakoby ten vztah jako otec-syn, jako kámoši vlastně, že je to přirozený, že já jsem asi bohužel ten špás frderber jako většinou. My sme sa včera rozprávali s našou dcerou 6-ročnou a ja som sa aj pýtala, že kto je prísnejší. Ja tuším povedala teba, nie? No, ja mám pocit, že povedala teba a ja som zábavnejší. Nie, ona... Ja som sa spýtala, že kto je múdrejší z nás dvoch, tak to povedala mňa. A potom jej to bolo trochu blbé, tak dodala, že ale Ocko je vtipnejší, alebo teda, že je s ním väčšia zábava. No dobre. No. Tak a kedy ste napríklad boli takí, že v pyžame doma? Len tak, celý deň. Počkej, tak prosím Celý tě, deň. tak to je vidět, že o nás vůbec nic nevíš, jo? Protože Vy spíte náš nahý. den, krom toho, že spíme nazí, se náš den odehrává tak, že prostě v 6 hodin zazvoní budík a můj muž vstává a jde běžet. Aha. A tak to Ale je ty luxus, tiež? když je to v 6. To je luxus, no tak o 5:30 nebo v 5. Tak skoro? No, Wow. protože to je Takže- jediný čas. Tak když je Dana v Bruselu, tak No. já musím, že jo, vstát, udělat nějaké jako svačiny, o psa se postarat, a vyběhnout jako, a pak chci být, jako když Dan stává v 7, jo, takže toto všechno musím stihnout před 7, třeba 10 kilometrů běhnout, tak musíš stávat v 5. No, jako, Wow. Kedy Kdyby budeš chtěla- spať, keď vstávaš? Hele, jako dřív jsem chodíval po půlnoci a teďka se snažím tak mezi 10 a 11, no, jakože... A môžem sa ťa spýtať, že koľko máš rokov? Lebo ja to vôbec neviem odhadnúť. Vieš, že tušil ty si som, že povedal, to- že vy ste 30 rokov spolu. No, Tak ja mám 32. Sorry, tak ja mám taký pocit, že či si nemal Jo. 10, keď ste sa brali, alebo... Ne, Skoro. jako bylo to Obidvaja bylo to, vyzeráte ne, tak veľmi to mladou. není jako 32 let nebo 30 let od svatby, jako, ale Že se od znáte. nějaké první pusy a Jo. no, tak jako 48, no. 40, Aha, tak ty si o rok a niečo starší odo mňa. Aha, dobre, super. OK. Dobre. Dobre vyzerá, nie? No vy práve, že ako obidvaja vyzeráte veľmi dobre, tak ja som z toho taký ako... Když jsem pochopil tady ten podcast, jako, že... My sa tu vlastne len A vy taky, chválime, vieš? ne, taky vypadáte výborně. Ďakujem, jsem ďakujem, ne, ďakujem. fakt, jo, dobrý. Ale nevstávam tak skoro, to sa mi nechce. Hlavne No ale já ti řeknu, že to byl strašný motivátor. Veronika ví, že já běhám a já jsem vlastně začala běhat kvůli tomu, protože já jsem Že jsem nudila sama neměla v posteli. žádný ráno, protože když zazvonil budík, tak já už jsem stejně byla zhůru, já už jsem prostě neusla.
Takže já jsem si říkala, mám hodinu k dobru, tak co s ní udělám? No, tak to je jsem, super. tak jsem No začala dobré, ale běhat. běháte spolu? Alebo... Ne. Ale někdy jo. Tak No jednou za čas, jo. Ale Ja to čas, vidím no. občas na Instagrame, Jo. že Jednou či to je za čas, klamstvo, jo. ako väčšina Jednou vecí. Ne, tak Ne, to není. my pořídíme spoustu obsahu toho. Třeba jako, když že jsme jo, byli a v když Kanadě, jdeme tak jsme běžet. běhali, že jo, teďka týden jenom spolu. Jako, no. Jo. Tým Ne, pádom tak je to ty bezvadný. bežíš rýchlejšie, alebo... Tak trošku jo, ještě, ale Dana zrychluje, to jsem teda, ne, ale vážně, jak jsem to koukal, že že jo, tak Dana běhá tak 2,5 roku a tak z začátku to bylo takový, že jo, takový ten indiánský běh, nebo respektive Dana... Čo znamená indiánský běh? Bežíš, potom ideš Potom kúsok jdeš, pešo, pak potom... bežíš. Á, no. okej. Tak se má začínat, no a jako třeba trvalo asi 3/4 roku, než poprvé jako chtěla běžet se mnou. Než jsem našla odvahu mu říct, pojď se mnou běžet. A to bylo takový, že tak já jsem to vždycky, Dana se smála, protože ona je taková běžecká aplikace, Strava se jmenuje a tam si můžeš jako nějak okomentovat to, jo. Tak já jsem nechtěla, aby mě ty průměry jako kazily ty běhy, tak jsem tam vždycky napsal jako family run, jo. Nebo, Wow. a Dana to nějak vyčíhla jako a hrozně mě za to sprdla, tak teď už tam dávám regenerace místo toho. Počkej, ale já nutno říct si, že nejenom já, i náš syn, který je na Stravě, si toho všiml. A potom, když jsme byli v Chorvatsku moře a byli jsme plavat, tak když nám samozřejmě odplaval, protože on má perfektní fyzičku, tak ke mně připravoval, říká, mami, taťka si dá na Stravu family swim. Jo. No ale co jsem chtěl říct, jako teď, jak jsme byli v té Kanadě spolu, tak poprvé jsem zažil, že Dana, jak běžela vždycky těma vnitřníma stranama té zatáčky, tak jsem měl trošku problémy doběhnout, jako, jo, že opravdu zrychlila. Jako, Jo, super. Aby ti neušla, aby ti neodbehla to niekam. je fakt, že to je, až bude mít trenéra na běhání, tak spozorný. Už vedie, čo je zle. Presne, pozor. Je to vlastně takový na pás, jako. Šup na pas. Super. No, my nebeháme spolu. No, víš čo, My my sme... A to přijde, tak ale počujem, ale Videla som tú koľkokrát, otázku. No, koľkokrát sme spolu behali, to je jedna vec. v roku pána 2011. Spolu som ťa dotlačil do Beh Devín Bratislava, čo je jeden z najstarších atletických ten znám aj ja. behov v Strednej Európe. Tam sme spolu boli, takže áno, ale ja mám ten beh niekde inde. Ja zase mám taký pocit, že a vy to určite máte tiež, že hrozne dôležité podľa mňa v manželstve, ktoré je fakt intenzívne, máme intenzívne manželstvo, lebo máme 2 kariéry, vy tiež máte 2 kariéry, je, že vlastne každý má ten svoj ostrovček toho svojho, hej, že ja mám ten beh pre mňa, ja mám ten bicykel, ja mám to plávanie, Verča má proste svoje veci, spinning a tú kalanetiku, či jak sa to Pilates, kalanetika. Prepač, Pilates, ja som... Hot yoga. Hot yoga, ne? Yoga se štěňátky. Presne, To yoga a odsudzujem. tieto veci, že toto je proste jej domena a do toho ja ako keby som nechcel úplne zasahovať, lebo som rád, že mám Jo. ten svoj vesmír a ten svoj Ale já priestor. si myslím, že jako u vás je rozdíl, že jste spolu přes ten týden, jo? Ano, Když to my ano, jako ano, vlastně tím, že je to jako po 4 dnech, tak já někdy rád jdu s Danou, protože si popovídáme, Tak, jako, že? jo, protože se jo, stejně jo. v ten pátek potom rozejdeme. Já už jsem jako ve a stavu, kdy u pracujeme. běhu můžu mluvit, tak No, je to to je super. dobrý. Ale to je podľa mňa to, že aj asi sú rôzne fázy života a že mňa sa veľakrát pýtajú, že aký máte work-life balance, alebo že work-family balance. No nemáme podľa mňa balance, lebo niekedy je jedného viac, druhého je viac, ale my ani cez deň, ja rozmýšľam, že aký máme spoločný koníček, ale my aj večer, keď sme v posteli, tak každý si buď číta svoje, alebo pozerá svoje. Hej, Tak ono je divný si čítat to stejný, ne? Ale Jako- ja- A mohol by vyčítať nahlas jedné knížky. Mohol by vyčítať nahlas, vieš, Jo, to je v takhle. tých romantických filmoch. Básne by mi mal čítať. Ale je otázka, že či je to dôležité, že je dôležité pre spokojné manželstvo mať spoločný koníček? Já myslím, že ano. Ja neviem. Áno. Ja neviem. Ano. No, to znamená. Okay. Já myslím, Ahoj, že ano. spinningový inštruktor. Neviem, že, Ne, já musím říct, že třeba pozitivní věc tady na tom, jako že jsme se nepřestěhovali, je, že my potom ty víkendy máme jakoby strašně intenzivní, jo? Že se snažíme fakt využít každou minutu, každou hodinu, jako, že potom člověk, teď jsme se o tom bavili, když jsme procházeli fotky za celý rok, že máme pocit, jak kdyby to bylo 5 let, jako, že jsme toho zažili tolik, jako, že fakt ten čas spolu, co máme, se snažíme mít jako hodně intenzivní a nemít jakoby takový ty hluchý místa. Jo? Že... A môžem sa spýtať, Robert, že ty dávaš Danuši aj nejakú spätnú väzbu, alebo nejakú kritiku, alebo nejakú pochvalu, vieš, že keď vidíš nejaké jo. vystúpenie. Jo, Alebo... jo, Než to má je to tady plný nášlapných min tady. Presne. Opatrne našľapujte. Hele, jako dával jsem samozřejmě, když byla prezidentská kampaň, tak jsem tím žil a prostě posílal jsem denně 20 zpráv, jako co má dělat, to, co nemá dělat a jak má na něco reagovat, ale upřímně řečeno pro mě je dost těžký jako to
všechno sledovat, jo? Že vlastně připadá mně, že toho, co dělá Dana, je takové množství a v kolika různých televizích vystupuje, jo? Takže já si vždycky nechám udělat nějakou svodku od svých rodičů, kteří to sledují, nebo od tchýně, jako, nebo Dana mi řekne to, ale vlastně já se přiznám před národem, jako před 2 národy, že vlastně většinu jako daněných vystoupení už jako nesledu. Ze 2 důvodů. Jednak je to prostě strašně moc, a kdybych to sledoval, jako, tak bych nedělal nic jiného. A jednak, jak jsem čím dál tím starší, já chápu, že to k té politice patří, ale alespoň ty debaty, ve kterých Dana figuruje, a hlavně teda jako ze strany těch ostatních účinkujících, jsou plný jako tolik agresivity, že já vlastně mě to zvedne tlak, jo, a já si tam prostě místo toho pustím nějaký podcast o hokeji, já jsem spokojený, protože vlastně je mi to líto, já chápu, že to k té práci patří, ale vlastně nedělá mi to moc dobře, no. Dobre, a ty ale podcast náš si už počul? Něco jo. Lebo ja tu mám otázku, že ktorá je tvoja obľúbená epizóda, ale tak ja nie som... To jsem se bál, to jsem se bál. Nie, ani Matej nepočul podľa mňa. Ne, ani jedno, počkej, ale Matěj, která je tvoje oblíbená epizoda? Vieš čo, mne sa veľmi páčila tá epizóda, kde ste rozoberali vlastne ženské práva a čo je to vlastne A to sú všechny, ne? Čo je to vlastne v modernom Ani jeden svete nepočúvate naše byť podcasty. ženou a byť ženou matkou, byť ženou plnou v kariére. Áno, Ten diel sa mi veľmi Mně se hrozně líbil, myslím, 3. díl. Áno, Ten byl jeden. Hlavne tá druhá polovica toho 3. dielu. Tretí bol vieš. výborný, Třetí byl možná úplně nejlepší ze všech. Že v druhom ste sa ešte hľadali, ale ten tretí No, od fakt... 3. to je jenom nahoru. A od kterého dílu jsme začali tady v tom studiu? Tak myslím od 7. Dobre. Nevadí. Nie každý má podporu doma, zjavne. A pritom ja si napríklad, keď Matej tiež občas vystupuje niekde, tak keď napríklad má rozhovor, tak ja si ho vždy pozriem. Alebo vypočujem. No, a ešte mu dám aj spätnú väzbu a vždy pozitívnu, lebo za negatívnu sa uráža, takže tu nedávam. A já teda Ne, musím nevždy, říct, ne. že nevím proč, jako, ale nás šmírují všechny ty platformy, tak mě vyskakují samozřejmě na Instagramu. Jako, Matej tak ti vyskakuje? Ano, tak já vidím prostě všechny ty televizní rádiové vystoupení. Áno, No, vidíš to, aj lajkuješ. Samozřejmě, že Nie, ale napríklad minule sa mi stalo a to ma strašne potešilo, aj som ťa za to pochválil, lebo mi to hrozne dobre padlo, že ja vlastne od momentu, kedy je Verča v politike, ja mám, keď ma zavolajú niekde na rozhovor, tak ja mám proste obrovský stres z toho, aby som nepovedal niečo, čo niekde môže byť v dnešnej modernej dobe vytrhnuté z kontextu, vystrihnuté a ide to šup na Telegram, na TikTok, neviem kde. Že může být všechno, ne? V to môže byť zásadě. úplne všechno. Preto naozaj, že si dávam pozor, som taký kvázi ako keby opatrný. Trošku sa držím späť, ale robil som teraz nedávno jeden rozhovor a Verča mi potom normálne zavolala a povedala, že to bolo super a strašne mi to dobre padlo. Že vlastne nebol tam žiaden nejaký moment, ktorý by nejak zakýval a bol by problematický, tak som bol aj na seba, som bol taký hrdý, že som... Ideálna manželka. Že som sa... Ale teraz už choď domov upratovať. A co si Veronice řekl, když přišla s tím nápadem, že budeme mít československý podcast? Ja som jej povedal, že to, ako pozrite sa, Duo z Bruselu, idete s dobou. Podcasty, stále všetky krivky ukazujú, že proste ľudia sa zaujímajú o veci, chcú počúvať niečo, lebo dá sa pri tom robiť čokoľvek iné, tak podľa mňa toto je dobrý formát, si to treba držať. Tak ja som ju jednoznačne povzbudil. A Robert, prosím ťa, ako je to u vás doma? Idú aj Vianoce, veď čo chvíľa sú tu. Takže kto to chystá? Kto má napríklad na starosti, že vaši synovia, vaša rodina dostane darčeky? Hele, tak my si to nějak asi dělíme, že tak jakmile se začnou blížit ty Vánoce, tak začneme nějak koordinovat, takže to není to jako jeden, ale tak nějak si to dělíme. Jako, kde to máme přesně rozdělený, je volba vánočního stromku, kdy já Pozor. tak asi od Kauza, září ano. prosím Danu, Kauze. aby koupila nějaký malý stromek a Dana říká, že tentokrát teda koupila malý, že to byl skoro nejmenší, který tam byl, tak já vždycky přijedu ho vyzvednout potom a je to ten největší suverénně. Já už, když jdu z parkoviště, tak už vidím, který je náš, jako já to říkám, hele Dane, to je tam ten náš, takže nám to potom visí jako ze všech stran, jako z toho auta a pak to musím teda taky zdobit, jo, což nenávidím úplně. Jako. A dávate si medzi sebou na Vianoce darčeky? Hele, dáváme, ale letos jsme říkali, že to nějak omezíme, tak jenom doufám, že to nedopadne jako našeho kamaráda, kde
kde to takhle jako původně taky řekli, pak to ale změnili a řekli, že si něco dodají, akorát ten kamarád zůstal u té původní domluvy. Ten zapomněl na tu druhou a zjistil to až pod stromečkem, takže to bylo... Ne, tak, Ne, my jsme si řekli, to je to, jak je nám ten čas společný, vzácnej, tak jsme si řekli, že spolu někam pojedeme, že to je ten a ty jsi nejlepší to prozradila, teď už dárek, to jako, no tak už je nám skoro 50, tak jako myslím, že... Tak Ježíšek vám to Ježíšek, to už jsou Ježíšek. věci, ale že prostě to odráží to, že jsme se nepřestěhovali, že prostě více jak půlku týdne z těch 7 dní jsem tady, tak pro nás je dárek být spolu. Takže vy budete v Bruselu na Vánoce, nebo Nie. Deckám skončí školka, takže my pôjdeme normálne na Slovensku, lebo my máme vlastne všetky rodiny tak nejak pokope a naozaj relatívne kilometrovo blízko, vieš. Jo. Že v Proste my Bratislavě sme aj všechno. na toho Mikuláša išli na Slovensku Fakt, kvôli jo? tomu, Jo. kvôli 35 hodinám, lebo sme stihli všetkých vidieť a decka sa strašne z toho tešili a to je, o tom sú sviatky. Jo. Lebo my sme prišli na Mikuláša teda, lebo ja som mala jednu robotu v piatok večer a potom v sobotu sme teda boli s rodinou počas celého dňa s rôznou rodinou. A keď sme prišli v piatok, preto som sa pýtala na to, že kto to u vás rieši, lebo u nás to teda rieši kto, Matej? U nás všetko rieši moja žena. Tak. Všechno. A prišli sme a ja som to teda celé zorganizovala a všetko bolo v takom naskladané proste na jednom mieste. Všetky darčeky na Mikuláša pre všetky rodiny, pre všetky. A Matej došiel a že neviem, či vieš, ale tie darčeky sú tam. A ja, že viem, lebo som to celé zariadila, aby tam boli. A on sa normálne urazil a pritom to, ako ja som sa mala podľa mňa uraziť. No ale nie je toto terapia, dobre, tak. Je to veľmi, je to podcastovo extrémne zjednodušená situácia. Ďakujeme. A interpretácia. Já si myslím, že tímhle potěšíme jako spoustu lidí, Jo, jako, že uvidí, že že sme prostě... normálni. že- Přesně tak, přesně tak. Presne. Áno, ďakujem, že si sa o to postarala. Ako všetko. Vieš, že bolo by to trošku príjemnejšie, keby tam ten dovetok nebol, vieš, že ako To všetko. No, vystrihneme. ale aspoň se ukazuje, že si nelhal, že má Veronika poslední slovo. No, a my sme tiež riešili stromček inak a ja som bol taký, že možno aj nemajme stromček, lebo keď prídeme na Slovensko, Větev by stačila, že jo? Nemajme strom. Nie, ale- Větev. že prídeme na Slovensko a Ja, hneď čo to ti podľa mňa chlapi pôjdeme mají, k ako? tvojim rodičom alebo tak, že budeme, ale nakoniec tiež inak ako s veľkosťou, to je, ja neviem, že čo oni akože si kompenzujú tým, že musia obrovský stromček, ktorý v zásade zaberá extrémne veľa miesta. Hej. Tak ja neviem, no ale určite, ako my ideme cez 2 metre. Hele, a já jsem ještě na sebe ušil, že jsem kdysi koupil nějaký světýlka a pak jsem to spočítal a ono jich je 980. Počujem, ja som dokupoval. Moja žena povedala, to slabo svieti. Jo. Tak u nás... Áno. U nás, když to zapneme, tak normálně poklesne proud. Je to celé vesnici. Nechodí sa vôbec za ulicu. No my musíme mať normálny reaktor. No. Na to, aby naša domácnosť išla. Vianočný reaktor ekologický. No dobre, Ano, tak... ano. tak U nás se tomu říká chudina obecná, když musí zdobit vánoční stromeček. Ano. No dobre, tak teda, čo si prajeme na Vianoce? Čo si praješ, Danuš, aj ty, aby si aj ty niečo povedala? To jo, co já No. si přeju? No, aj všeobecne len tak, že nie on pre Všeobecně. seba. Hele, víš, co já si strašně přeju? Já si přeju, aby jsme jako dokázali všichni v tom životě nějakým způsobem jakoby zpomalit, protože já mám pocit, že vlastně náš život se smrskává do takových jakoby krátkých věd, že vlastně už nic nemá jako hloubku, že lidi se ani o tu hloubku jakoby nezajímají, tak já bych si přála, abychom hledali něco víc než krátký novinový titulky a občas přemýšleli nad tím, co kam jako píšem a co tím můžeme někomu jako způsobit. To bych si teda přála já. Viac z empatického rozumu. Přesně tak. Robert, máte niečo, čo si želáte na ďalší rok, alebo čo chcete zaželať ľuďom, ktorí nás sledujú alebo počúvajú? Ale já bych si přál do příštího roku být tak pohotový jako Dana, že na takovouhle otázku vymyslet takovouhle odpověď. To bych Jo. si teda Já přál, myslela, jako, že řekli, že by si přál světový mír. protože já jsem se spotil až úplně na zádech, jako tady z té otázky, jako, a říkal jsem si, co asi odpovím, ale to bylo, to jsem měl připravený, ne? To Ale domluvili, nebyla ne? jsem nic To je, počujem, připraveného. to sú tí politici. Ne, to vy Vieš, dva. Oni to majú Ale v rukave ne, niekde. pánové, vy dva Před jste mě Evrop- k tomu inspirovali. Ale před Evropským parlamentem by to bylo, já nevím, nějaký třeba, já nevím, náramek nebo něco takového, Ano. a teď se sklidnění, jako... Jak ťa Jako ty, ale to mě úžasný, teda... neuvěřitelný. Áno. Tento podcast bude mať dojazd. Já asi přestanu poslouchat tvoje podcasty. No tak to nebude tak těžký, vzhledem k tomu, že žádný nedělám. Tak... Veď my vás zavoláme zase, budeme vás volať vždy po Ja- roku, aby sme ja- si urobili takú rekapituláciu. No, doufám. No, ty máš niečo, čo by si chcel zaželať posluchačstvu? Vieš, ale Danuša to dobre povedala, lebo to je, ale ja si tiež myslím, že vieš, že je to aj to, čo si povedala, že je tam tá múdrosť, ale je to tiež veľmi relatívne, lebo
lebo tiež možno v roku 1508 si ľudia želali, aby sme spomalili, lebo rok 1510 bol oveľa rýchlejší. Že je to vlastne relatívne. Ale máš pravdu v tom, že proste tá doba je veľmi rýchla. Ja by som si želal, aby sa čo najväčšie množstvo ľudí, alebo čo najväčší počet ľudí naučilo čítať medzi riadkami, chápať kontext. To by bolo úplne úžasné. A všetkým želám predovšetkým zdravie. Lebo na ničom inom nezáleží tak, ako na zdraví. Keď je človek zdravý, tak či je fialový, oranžový, trans, neviem čo, je to úplne jedno. Takže zdravie by som želal všetkým vám, aj ľuďom, čo to počúvajú nám. Takže to je podľa mňa základ. A samozrejme prachy. Ja si hovorím, tak pekne sa to končí, tak sa to pekne Hodně prachu. A hodně prachu. Tak prepáčte na svojom čase s babrami Matěj, přesně víš vždycky, kdy si říct o to střihnutí, jako v tom Ale nie, podcastu. ja dúfam, že to nevystrihnete. Ja mám pocit, že... To vystřihnou do ukázky, že jo, tady Ale ty toto. vieš, Danuš, však ty vieš, aká je na Slovensku ekonomická situácia, Áno. takže veľmi správne si zaželal, že aby všetci Áno. vôbec si vedeli... Abyste měli na ty nové daně, které na vás pan premiér Fico uvalí, nie i když každý- sliboval, že ty daně sníží. No. A vieš, čo si ešte A variť myslím, že... džemy sa majú na Slovensku, tak A nadhľad. Ľuďom hrozne chýba nadhľad. Hej? Všetci sú tak, majú zastrčenú hlavu v zadkoch, že proste nevedia sa pozrieť na vec trošku z väčšej výšky, z inej perspektívy. Toto je podľa mňa nadhľad, hrozne ľuďom chýba. Aj preto ja mám rád humor v tom, že proste ideš vážne, zdravie a potom to zaklinceš niečím, lebo to je nadhľad. Něčím důležitým. Něčím důležitým. Něčím důležitým. Počujem ma, sorry, duo z Bruselu, ale... A myslím, Díky. že si uděláme spolu Díky podcast, za ne? Tak, O cyklistike. Hele. Poslouchejte, podcast o cyklistike není. ale, Není. nesliboval díra na bych trhu. jako tu půlroční frekvenci, že je budeme zvát. Jako Hej, možná jednou Vyraz za- nebude- Možná jednou možno za raz rok. za 5 rokov na Ad hoc, svete. perfektné, super. Dobre, tak my sa vám Ďakujeme. chceme v prvom rade poďakovať všetkým, ktorí ste nás sledovali, počúvali, komentovali, dávali nám spätnú väzbu. Tešíme sa na ďalší rok nielen v parlamente, ale najmä nášho podcastu Dua z Bruselu. Ďakujem, Danuš, bolo to perfektné, ako vždy s Díky tebou. za podcast a já myslím, že to není poslední, který jsme natočili. Takže Hezké Vánoce. veselé sviatky a veľa zdravia. Ahojte.